Podvečer, vážení spoluobčané pelřimoští, jsem moc ráda, že jsme se tady opět po roce sešli v tak hojném počtu. Opravdu mě to až dojímá, když vidím, že netrávíme ten adventní, ten předvánoční čas jenom nakupováním, vařením, pečením cukroví, ale že se dovedeme všichni udělat i čas na to sejít se, zaspívat si, vypít si něco dobrého, jako je třeba vánoční nebo adventní punč nebo svařák. No a hlavně, že musíme rozsvítit ten náš krásný pelřimovský stromek. Ještě jednou jsem moc ráda, že jste tady. No a samozřejmě jsem moc ráda, že jsou tady za mnou i naši malí zpěváčci ze základní umělecké školy zde v Pelřimově. Tak mi dovolte, abych je teď představila. Dneska vám budou zpívat zpěváčci ze sboru Duha. To jsou tady ty menší děti, zazvoníme. No a samozřejmě jim pomůžou i jejich starší spolužáci a spolužačky, a to jsou děti ze sboru Podkolenky. A ty asi nemají zvonečky, takže zazvoní zase ty malí. Pojďte. No a samozřejmě mi dovolte přivítat na krásném pelřimovském náměstí i děti, které stojí tady před náma. A jsou to letošní prvňáčci, protože pro ně je tato akce vlastně dělána. Tak děti, jste tady, prvňáčci, jste tady mezi náma? No. Neslyším, prvňáčci, jste tady? No. Máte zvonečky? No. Tak prvňáčci, teď všichni prvňáčci zvonějí. Kdo má zvonečky, zvoní. Samozřejmě můžou zvonit i prvňáčci tady za mnou, protože my tady taky máme ve sboru prvňáčky. Tak perfektní. A děti, my se ještě jednou všichni společně krásně přivítáme, jo? Tak já zakřičím ahoj a vy mě taky pořádně zakřičíte ahoj a budou vám pomáhat i maminky, tatínkové a ostatní sourozenci, aby jsme se pořádně přivítali, jo? Takže děti, ahoj! Ahoj! No na to, kolik nás tady, tak to byla teda slabota. Ještě jednou, děti a rodičové, ahoj! To už bylo krásný, to už bylo daleko lepší. No a jelikož, jak jsem říkala, tato akce je dělaná hlavně pro nás, pro vás, pro děti, tak my si zaspíváme teď jednu písničku, která bude z dětského filmu, a to přímo z pohádky O Popelce. Znáte O Popelce? Jo. A znáte takovou tu, vy znáte tu zimní, že jo, jak tam jezdí ta popelka na tom koni bílým a je tam všude sníh, ale my si teď zaspíváme tu písničku z té staré, ještě černobílé popelky, jak je tam ten vandrák, má takovou tu kytaru a ta popelka je taková ta blondětá. Byl jednou však
děkujeme za váš potlesk. V rukavicích i přes toho slyšíme a hlavně za vaše zvonečky. No a já už jsem před chvilkou představila, kdože vám to dneska zpívá, ale ještě jsem vlastně neřekla, kdo tady tu akci pro vás připravil. Tak samozřejmě je to pod záštitou našeho královského města Pelhřimova, takže je to jeden z pořadatelů je město Pelhřimov. No a vše pro vás připravilo kulturní zařízení ve spolupráci s naší základní uměleckou školou. Takže tady ty tři subjekty jsou dnešními pořadateli a já si myslím, že bychom jim měli pořádně zatleskat, protože bez nich by tady vůbec nic nebylo. Takže pojďte zatleskat všem pořadatelům. No a ještě někoho jsem zapomněla představit, jak vidíte, dneska jsem si přizvala na pomoc svoji kolegyni, paní učitelku Zajícovou, takže tu tady taky vítám a moc jí děkuju, protože už bych to sama doprovázet, povídat a ještě zpívat s dětma nezvládla, takže dneska tady mrzneme spolu, společně, všichni. No a aby jsem zase už dlouho nepovídala, tak si zaspíváme další písničku a v této písničce budou duháčci potichonku, protože budou zpívat na začátku solistky a budou to čtyři adventní písně, čtyři adventní svíce písnička, prosím solistky, pojďte dopředu. A kolik má teda ten adventní věneček svící? Kolik? Křikněte to na mě. Čtyři, správně. Čtyři adventní, většinou fialové svíčky, no a dneska je ten první den, kdy si tu svíčku první můžeme zapálit, protože dneska je právě ta naše první adventní neděle. No a my si o té adventní neděli zaspíváme písničku Čtyři adventní svíce. Thank you.
Takže mi dovolte, aby se mezi námi představila pana starostu města Pelhřimova, pana inženýra Františka Kučeru. No a za chviličku za ním přijde pan vikář Jaromír Stehlík. Takže já tady vítám pana starostu. Vy můžete zatleskat panu starostovi a předávám mu mikrofon, aby vám něco krásného pověděl, když máme takový krásný slavnostní den. Jo. Hezký podvečer, vážené dámy, vážení pánové, milé děti. Já jsem velice rád, že vás tady můžu v tak hojném počtu přivítat na Pelhřimovském náměstí. Vítám vás nejenom jménem svým, ale i jménem celé Pelhřimovské radnice. Já jsem velice rád, že město Pelhřimov před 4 roky založilo tuto tradici. Tradici zahájení adventu, tradici rozsvícení vánočního stromu. Já si myslím, že v současné hektické době jsou takováto setkání velice významná. Jak tady už v úvodu zaznělo, dneska jsme každý den doslova masírováni sdělovacími prostředky, že Vánoce jsou hlavně čas nákupů, čas návštěv obchodních center, čas pečení, ale ono to, ty Vánoce mají jiný rozměr, oni mají duchovní rozměr. A pokud si vezmete slavotné slovo advent, tak advent znamená příchod, příchod světla. Adventní čas je časem zamyšlení, časem sklidnění. A když se podíváte do historie, myslím historii před těmi 100-200 lety, tak asi většina z vás víte, že tehdy lidé žili jiným způsobem života. A hlavně třeba tady na venkově, na Vysočině, ten život byl velice těžký, tvrdý. Lidé vlastně od jara do podzima museli tvrdě pracovat na svých hospodářstvích, aby zajistili údoru, obživu pro celou rodinu. A teprve vlastně v tenhle ten adventní předvánoční čas měli čas si sednout, sklidnit se, zamyslet se nad svým životem. A víte, jak to tenkrát všechno probíhalo, že nebyly sdělovací prostředky, nebyla televize, tak se lidé vlastně scházeli po chalupách. Víte, že tehdy ženy třeba seděly kolem jednoho stolu, dělali nějaké ruční práce nebo drali peří, chlapi seděli vedle v místnosti nebo šli do místní hospody a tam si povídali. Takže já bych si přál, a přál bych to nám všem, aby jsme během toho adventního času, těch 4 týdnů, se dokázali takhle sejít se svými přáteli, se svými rodinami, abychom se dokázali zamyslet nad tím, co bylo, nad svým životem, nad tím, co bude, a přál bych nám všem, hlavně dětem, hezké, krásné Vánoce, hezký štědrý večer, a nám všem přeju i do těch příštích týdnů a měsíců hlavně pevné zdraví. Děkuju vám. Tak já moc děkuju za krásnou slavnostní řeč panu starostovi. No a teď bych jsem chtěla poprosit pana vikáře Jaromíra Stehlíka, jestli by nám taky řekl několik slov. Už se sem k nám dostal, je to těžký, je tady moc mikrofonů, ale dobrý den, zdravím pana Stehlíka. Tak, dobrý večer, já vás také všechny zdravím a chci vám také zopřát jistě hezký advent a Vánoce. Za chvíli se rozsvítí vánoční strom, který pro nás symbole Vánoc. Byl to říct, vánoční strom, který svítí jako maják, který ukazuje cestu. Vede vás k Vánocům, které jsou pro nás poselstvím, že se narodil Ježíš Kristus. Bůh se stal člověkem a nám ukázal, jak být dobrými lidmi. Abychom to poselství Vánoc žili v celém svém životě. Že se máme mít rádi, máme si pomáhat a máme žít v tom rodinné společenství. Ježíš také byl jako dítě, který měl rád své rodiče, poslouchal, chodil také do školy, ale potom jako dospělý člověk chtěl, abychom všichni byli dobrými. A to právě v té uspěchané době, ve které žijeme, abychom si našli čas jeden na druhého. A tím největším darem, který dáváme, je naše vzájemná láska, čas pro druhého, pomoc, odpuštění. A tady to letošní advent nám ukáže tu cestu k Vánocům a k našemu životu v té rodinné atmosféře a pohodě. Přeji hezký advent a požehnané Vánoce. No tak teda nevím, umíte všichni už prvňáčci počítat do 10? Umíte? Doopravdy? Kdo umí i do 100? No, tak je
Jestliže se nerozsvítí do 10, tak musíme do té 100, no, tady být, ale to bychom asi všichni zmrzli. Je to pravda? Tak počkejte, tak já se zeptám, jestli už můžeme počítat. Já se tam taky takhle proplížím. Tak děti, tady je vás taky plno. I tady za mnou. Tak děti, jdeme na to. Takže budeme počítat od 1 do 10. Všichni předtím zazvoníme. A děti, začneme potichonku, jo? Začneme potichonku a budeme zvyšovat ten hlas. Oh, už se zaslo. Už je to tady, zase ty čerti zloběj. Tak jdeme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
A ještě jednou, hurá! No a naposledy, hurá! No teda ten je krásný. Líbí se vám děti? Tak až půjdete domů, tak teď už od této chvíle svítí celý Pelhřimov. Všude tamhle třeba svítí malý stromeček, tamhle jsou hvězdičky, nad hudebkou, nad základní uměleckou školou je osvícený kaštan a rázem se dnešem úplně celý Pelhřimov rozsvítil. No, povedlo se nám to, jste rádi? Tak co nás už čeká? Teď nás čeká už jenom ten měsíc čekání na příchod Ježíška. Tak si to užijte. Nestresujte se, hlavně rodičové. Buďte hodní, abyste příští týden, 5. prosince, aby si vás neodnesli ty čerti. Mějte se moc krásně, no a my vám na závěr zaspíváme jednu krásnou adventní písničku, s tou se s vámi sbor Podkolenky a sbor Duha rozloučí. A budeme se těšit opět 4. adventní zlatou neděli na našem Pelhřimovském náměstí. Naschledanou. Mějte se moc krásně. Ahoj a naposledy pojďte, zazvoníme tím zvonečkem. Thank you.
teď budete zpívat vy. A dáme si to všichni znova a radujme se, bratři, náš pán přichází, přichází. A jdem tleskat. Přichází, radujme se, bratři, náš pán přichází, radujme se. A teď bez klavíru všichni a radujme se, bratři, náš pán přichází, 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 radujme se, bratři, náš pán přichází. A naposled a úplně všichni. Základní umělecká škola, kulturní zařízení a samozřejmě město Pelhřimov. Mějte krásný adventní čas a jak už jsem říkala, uvidíme se tady na Zlatou neděli úplně všichni.